Čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 89. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle budeme dnes zase těžit, budeme zase do branchmineu, protože teďka si potřebuji malinko odpočnout, byly teďka dva díly vlastně, no, ale jo, vlastně byly stavěcí a vlastně jsem postavil tu gold farmu, čili teďka si potřebuji na chvilku odstavení odpočnout, čili dneska budeme zase do branchmineu něco vytěžit. Tak jo, čili já to nemusím asi díl prodlužovat. Dneska máme 22. května, čtvrt na 10 dopoledne, já se pouštím stopky, jinak zkouším nahrávat na 60 fps, uvidíme jak to pojede, teďka mi to třeba jede aktuálně na 40, 50, tak uvidíme jak to půjde. Zkouším to nahrávat na to, takže na to pak snížíme na těch 50, ale uvidíme, co na to půjde. Jinak poměrně, když jsem hrál za kamerou, procházel jsem hory a těžil jsem uhlí, aby jsem se malinko nalevelil, čo natěžil jsem to takhle uhlí a pojďme se to dát do výpavly, ale hlavně je to proto, protože potřebuji 630. level, jak vidíte, který mám, tak ho potřebuji, aby jsem si tady ty velky spojil a ten odžantovaný bude kompletně nový. Čili to se ještě teďka na začátku uděláme. Tak jo, kovadlina. A můj prostě peckový luk kompletně nový. Tak jo, tak to si skočíme dát do výpalovny a boss z toho dělá bloky, protože těch mám teďka už miliardu těch bloků. Tak to dáme do výpalovny. No, 59, 55, 60, ty hodě. Jo, zkusím asi na těch 60 fps nahrávat. Máme to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže 6 a 6. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je sem teďka. Výborně. A můžeme přepalovat zase veselé dál. S koulem fakt nemám problémy. No, já si myslím, že 60 fps se kutánu úplně v pohodě. Tak jo. A jdem tam. I zase něco vytěžit, uvidíme, jestli zase něco najdeme. Tak jo. Čili perly mám, jídla moc nemám, sakryš, ještě jídlo. Víš, já jsem se zase nepřipravil, prostě. Ono, tak nějaký bloky, to si nechám klidně tady těch 34 šutrů, ale mu potřebovat jídlo určitě. A vodu mám a torčky budu určitě potřeba, čili to se ještě musím najít udělat. Dřevo budu potřeba, krafták budu potřeba, kurňa, zase jsem se nepřipravil. Já jsem prostě hurá do branchmineu a ne, bez přípravy. Tak na to. Připravíme se. Vezmeme si torčky, vezmeme si dřevo, vezmeme si krafták. Půjdem na to. No to líka má 60 fps, jako už to spadlo na 60. A to je prostě pohoda. Nevím, prostě s tím nenatáčím už dřív. Tak jo, krafták jeden. Nějaký tyčky tady mám? Nemám tyčky? Kam se ty tyčky furt ztrácí? Vždycky tady máme miliarda tyček, nic, tak se vezmeme dřevo. Klidně se vezmu tohle. No, tady zatím nic brát nebudu. Z toho se teďka uděláme takto. Já mám 8,40. Nějaký uhlí? Mám nějaký uhlí? Tady to rozložím. Kolik mě to dá? 45, výborně. Tři tyčky mě zůstanou. No, prosím, to je točíku. Takže, co zatím nebudu potřebovat, zatím nebudu úplně potřebovat tohleto, tak. Je, ty tyčky mě nechal. Tyčky mě dej, a ještě si vezmeme nějaký dřevo. Takhle třeba ještě půl staku dřeva tohohle. Tak, skočíme si ještě pro jídlo. Oh, není písmu? Ne, není písmu, dobrý. To se ještě něco zkoušel v kreativu, ale nebyl jsem si jistý, jestli jsem to v tom zase tu obtížnost přepnul nebo ne. Tak, no. Že. To mě mělo vystačit, tohle snad taky. Na mě to vystačí. Mělo by. Já vidím důvod, proč by to nemělo vystačit. Tak jo, pro jídlo. Hop. Tak se třeba ještě takhle půlku. Výborně. A ještě se... No, nemusíme se jít vyspat. To doběhneme do branchmineu. Takže perly mám, vodu mám, zbraně mám, nástroje mám, bloky mám, točky mám, jídlo mám. Mám všechno. Můžeme jít. Teprve teďka můžeme jít.
No, aby to nebylo tak zdlouhavý potom, že příklad, tam hodíme perlu. Uvažuji, jestli si tam neudělám někdy quick drop. Tady dolů. Což asi jo. A jsme dole. Jo, já už jsem tady všechno prošel. Ojejej, já už jsem tady všechno... Proč tady ty dvě... Proč tady ty kořby se takhle blízko od sebe? Pane zbytečný. Nejsi, tak já to asi udělám jednoduše. Jo, tady nic. Tady to je vlastně všechno pro lidi, takže si pamatuju, že skoro nic nebylo v této chodbě. Nejsi, tak já to udělám jednoduše. Jak je to tady? To je tady na tom boku. Že teďka zkusíme jít tady na tom boku prostě. Jeden, druhý, čili tady na tom teďka zkusíme jít. Budeme postupovat. Jo, po pravý straně to vždycky já mám. Půjde, já jsem úplně matený, už jsem dlouho. 25 minut, teďka mám přesně 60 FPS. No to klidně, ne screen. To klidně ukážu 65, víte, 70 skoro. Už to je úplně nádherný. Úplně nezvyklá na 60 FPS. A natáčet přitom. A redstone. Berem. Nic. Tady je ještě redstone. Pěkně schovaný, já vidím, že tam bude. Dá. A kupeme si zároveň nějaký šuty, který si zase dáme přepálit. Přepálenýho šutru moc nemám. Mám hodně stonebricku, mám hodně kovu, ale přepálenýho moc ne, čili což dneska natěžíme a přepálíme všechno. Ojojoj, málo jsem tam zaučil. Tady se hodíme točku. Je to malinko zkusíme odkopat, aby mohli být od dia. Ale železo. I to se počítá. Výborně. A, krumpáčem. A další železo. Zkouším kopat, jestli něco najdu a najdu železo. Co mi líbí. Pojď, želízko. Spálíme tě pěkně. Aha, tady už jsem někdy byl. OK, tak. Jo, tady jsem asi něco našel tenkrát. Už jsem tady tu chodbu kopal, už ani nejde jsem ji kopal, už bude hodně dlouho. Tady něco je. Něco malýho jenom. Jo, tady si to pamatuju. Tady jsem to dobře pamatuju. A kde tady tudy zase. Zkusíme prostě jít, jak to půjde. Ale redstone. Slyším někde hodně blízko bubař lávu, asi vím, která to bude, jo. To je tady ta, jasně. To si pamatuju moc dobře. No teď jsem jednou málem zaučil, jsem kopal tu vedlejší chodbu. Je to ono, ne? Je to taková ta místnost malá, jo. Je jo, teď si to moc dobře pamatuju. Ah, torch. Tady dostatek světla, jo. Rád bych, aby se mi tady něco spawnul. Kde nic ne. Tak, tady to je zatím všechno projitý. Ale železo. Další, výborně. A já nevím, a to asi budu dělat prostě takovýma prostředama, že když něco najdu, tak se ozvu. Slyšíme to, Pejra? To není někde tady. Ale jo, asi to budu dělat takovýma prostředama. Tak jo, čili já se zase ozvu, až něco najdu, tak jo, takže za momentík jsem tady. Tak ukopnul jsem asi, tyjo, wow. No, už jsem to nestíchal, měl jsem 100 FPS. Ukopnul jsem asi jeden blok a našel jsem redstone. Tak jo, čili zase za momentí. Ty oba, vidíte to 120 FPS, 98 už to klesá, ale ty jo, když jsem takhle hrál, jsem měl asi 180 FPS, tak ale dobře, našel jsem redstone další a zlato. Teď jsem kopal asi 5 minutek. Ne, někde jsem to vypnul, už že tam byl ty točky na té zemi, nevím.
Hele, šozo. Jo, 3 orečka takhle. 4 orečka? Kde jsem? Tady je nějaký. Jo, jsem vlastně šel pod mega tajgu, jakoby směrem. Jasně. A nic nevím, nemám, to nemám tuším moc proskoumaný ty, to podzemí, či tady bychom mohli najít pomalu nějakou jeskyni už. A ještě vedle tam vede chodba, čili podle mě řeknu teďka co najdu, jak bude už proskoumaný. Jo, kde jsem se to prokopal? Jo, tady. Tady se kopu. Jo. Tady vlastně byl ten redstone. OK, čili zase za momentík k sázbu. Tak, kopal jsem asi dalších 20 bloků a našel jsem redstone. Takže, nic. A tady ještě, no, bychom ho našli, jsem nemusel ani odkopávat, že tady bychom odkopili tyhle ty bloky a našli bychom ho. Tak, takže zase za momentík se ozvu. Tak, další železo jsem našel. Výborně, takže zase za chvilku. Po jakých skořenicích jsou bez pohybu? Po zadku. Tak jo. Wow, pěkný FPS, hele, kuky, ty jsem našel. Já jsem kopal sice na nějakou další chvilku, ale konečně se po dlouhé době jsme našli nějaký diamanty jako v branch mining, tak asi ho v kopu, hele. Dva už tady jsou, a on ještě možná budou pod tím, jasně. No, výborně. Ještě něco je pod tím. Není? Není tady už nic nikde. Tak ještě tady, jestli něco není v tomhle tom. Ty jo, stejně hele železo. Jsi mi to malinko seká. Dobrý, jsem se zase srovnal, nevím co se dělo. Takže to vypadá 4, není tady ještě něco, přece jenom. Není. No je tak, ale 4 jsou pěkný, jo tady ještě. A, železo ještě jsme našli, další. Kolik mám už toho železo schválně, 30. O. Tak já tak jdem na to, jdem počítat. Takže nemám u sebe žádný. Takže. Jeden. Dva. Jeden. A jeden nebo dva. Takže máme celkem 5 diamantů. Ze 4 bloků, to jde. Tak já se tady udělám most, tak pak já můžu prostě běžet. Tak jo. Čili zase za chvilku jsem tu. A omylem jsem vykopal lapis, je to asi kousíček, tady byly ty diamanty. Takže mám jsem tady vykopal lapis, s tím jsem bohužel zastavit, s tím krumpáčem to kope samo, jak vidíte. Takže jsem tady prostě jeden blok vykopal. Tak jo, čili zase za chvilku. Tak další redstone. Máme vidět, jak je ten lapis, jak je ta škvírka, takže no, to vlastně můžete jí vydat podle souřadnic. Pohybuju se furt po tom zetku, takže. A já už mám plno? Wow, to hodně brzo. No nic, tak si uděláme další torče. A stakujem to. Prosím další místečko. Na redstone. Ale je plno, to se mi moc nelíbí. Čeho se potom dál zbavit? Přemýšlím. No tak mám tady nevyrozený ten štěrk, tu hlínu, to mám všeho hodně. Tak, ale čili zase za chvilku se ozvu. Tak, našel jsem další redstone, je to zase chvilinka jenom. Máme jsem kopal předtím, ten redstone, teďka se našel další, ale problém je, že už nezbírám šutr. A jako ten šutr docela chci. Není tady ještě někde redstone? Co tady schodil torč? No nic, tak vyhodíme ten štěrk. Míráme tady ty šutry ještě. No, dobrý. A jdem dál, jdem pokračovat. A tak jo, takže zase za momentík. No, tak ne. Jsem to chtěl vypnout a hele, se, to už jsou druhý dneska. Výborně. Redstone, tak můžu klidně vykopat, ale tyjo, tak tady teďka je. O, jsem se zase schodil torč. O, ale tak tady teďka teda je, fakt. Není ještě něco nahoře, 4 zatím to vypadá. 4 bloky dia. Není tady 5? Hej, já už mám zase plno. Je, tak vypadni hlína, jako hlínu nepotřebuju. Pojď sem. Já už nevezmu ani to, jo. Co vyhodíme, co vyhodíme, co vyhodíme. Není co vyhazovat. Co si těch torčí udělat zbytečně moc, zbytečný úplně.
co vyhodíme. Mně se tady ten redstone nechce nechávat. Místo čeho? Z těch redstone udělat redstone bloky. Pomohlo by mě to malinko aspoň. No moc si tím nepomůžu, moc jich nebude. No tak ale zase něco ušetříme aspoň. 5. Něco. Další. Ne, tak, tak. Vrně. To ještě nevíde. To už nejde, potřeba bych jeden. No a moc jsem si tím nepomohl jedno místo. A mě tam nesebrat tu hlínu, ale... Já jsem zapomněl počítat, to je jedno. Tak měli jsme jich 5, tak teďka jich máme 13, takže 8. Jedno místo, sakra, to jsem si moc nepomohl. Kurňa. No jde pokračovat, je to tady ta cesta, že... No a za chvilku mě dojdou ty torče, takže... To je rychlovka už. Štěstí tohle tu most už nezbírám, ta už se mi tam nevejde. Kurde, já ten inventář nemám nafukovací. Kde je to dobrý, tak druhý nás ještě dělá. No jest, takže já to zase za chvilku ukončím, jak vypadá, že už dlouho zase nic není. Takže za momentík jsem tu. Tak chvilku potom, co jsem to zase vypnul, tak jsem tady našel takovou jeskyni, už je sice prosvětlená, ale... Pozitivní věc je, že tady ta vedlejší chodba už tady končí. Takže teďka co najdeme nějaký jeskyně, tak už budou neprosvětlený, či budeme moc prozkoumávat v klidu. Takže jdeme dál. To je jenom tak na úvod, takže a momentík zase se ozvu. Tak jsem tady chvilku za tou jeskyní, našel jsem další železo a redstone. A už zase nezbývám šutery, ale potom se pro ně vrátím, až dodělám tady těch, je tady toho železa je, wow. Dvě na dvě žíly vedle sebe, podle mě, tady to. Musí být určitě dvě žíly vedle sebe. Redstone, jo, ten by se měl teďka dost dlouho vejít ještě, hele. Tak, výborně, kolik? Když mám ještě jeden redstone a už mám zase plno. Dobrně, tady to je sebraný. Takhle to prostě zkusíme nějak zadělat, aby jsem zase něco pobral. No ale takhle přímo ne. Pojď sebrat tohleto. No výborně, jsme máme. Jsme to sebrali a za chvilku už zase odejde krumpa, jsem se učil. Včera, když jsem dělal ten enchant, tak jsem se ho mohl opravit. Tyjo, mě už tam vlastně nevejde. Když tak vyhodíme tohleto jako. A musím doufat, že si to určitě dodělám co nejdřív. Tak jo, čili zase za chvilku se ozvu. Tak jako pokud žil jsem na konci, když jsem se minule dělal tady tu torči, koupil jsem tady ten blok a hele, co jsem zase našel. Dneska to bude dělat díl. 20. To za chvilku půl staku dělat, co já s ním budu dělat. Muselo budu to házet do hlavy. To je jednoduchý. Kurňa štěrk, ten se mi nelíbí. Nech našim štěrk. To je největší zlo štěrk. No nic, já už je šutrně zbírám, čili doufám, že ty tři torče už fakt doplácám co je dřív. A redstone. Tak jo, čili zase za moment jsem. Tak našel jsem další uhlí, to právě jsem ty torče, ale zase se mi to do toho inventáře nevejde. Čili já si asi teďka ve střihu skočím v rychlosti vyklidit inventář a budeme pokračovat zase potom, že už se mi tam nevejde ani to uhlí. Ale jako uhlí, kdyby se mě to mělo respawnout, tak fakt nechci, takže... Sakra. Tak, uhlí. Chci uhlí. Čili já si teďka skočím tady vyklidit ten inventář, takže... Za momentík jsem tu.
Tak, jsem doma a ještě, když už tady na to koukám, ten krumpáč začíná pomaličku odcházet, pravda, on ještě něco drží, ale když už ty diamanty mám, tak já se tady takhle opravím. 17 potřebuji, a ještě tam dám jeden. 16, takže ještě nic. Potřebuji někde 3 levely. Takže klidíme inventář, nebo namlením pavouka, pojďte chlapci. Čili já získám ty 3 levely a budu zpátky. Tak, ono to šlo poměrně jednoduše, tady jsem zabil pár příšer. Takže, a teďka jsem rovnou tu 17, tady vidíte nějaký gunpowdery, teďka jsem tady vyzabíjel asi 3 creepery. A máme zombík, tak ten ještě poměrně, čili ten ještě umře. Já si opravím ten krumpáč a jdeme dát klidný inventář a ozvu se, až budu tam, kde jsem předtím skončil na konci chodby. Tak, čili, je, to jsem zase smáčknul. Čili zase za momentík, tady jsou nějaký lupy z nich. No, vyjde to ještě asi po mně, co? Tak nic. Čili zase za momentík jsem tu. Tak já už jsem byl v tom vehementním uklízení inventáře. Tak jsem se rovnou uklidil všechno a teď koukám, jsem přišel kol na začátku hnedka. Ten si rovnou vezmu. Já jsem si všiml zrovna teďka právě, jak jsem ukazoval ten inventář, tak jsem koukal, že tam mám nahoře kouk. Teda. Kolik? No 40 uhlí. Čili ozvu se až budu na konci chodby. Tak jsem tu, ještě tady se sbírám tohle to, tenhle ten bordel, co tady je. Vyrobím si cestu nahoru. A můžeme pokračovat. Říkám, uklidil jsem si kompletně všechno. Šutry jsem dal připálit, železo, zlato, já jsem uklidil, redstone taky. A všechno vlastně to kam patří. A všechny šutry, co jsem nějak jsem dal připálit, čili se ty se teďka přepálil ve výpalovně. A redstone. Jenom jeden. Sněžené. Co by to bylo, aby byl redstone jenom jeden. Tak jo, čili zase až, se ozvu, až něco najdu, jak se ozvu. Další redstone se našel, já vám ještě pustím ty souřadnice. Ani jste se tady tak mohli orientovat, furt se pohybuju po tom zetku. Ani jste se mohli orientovat, kolik jsem zase ušel. Čili redstone byl na těchto souřadnicích, čili zase až něco najdu, tak se ozvu. Tak, mám redstone a někde před sebou slyším tý vodu. Už jsem ji našel. No to bylo vtipný. Ne, to už vtipný není, to už vtipný není. O, to jsem úplně přehnal tady to. Čajde. Sakra, no tak to jsem tady zase. No, dá to. No, tak jo. Jo, já mám vlastně... Tak to. Změňuji ho enchantiu. A hledám, kde není voda. Ta voda je snad všude. Ona je snad fakt všude. A zase mě spáchá to. A jako v té vodě, co se mi líbí, jak můžu jako chodit. To se mi fakt povedlo za ten enchant. Proč já se tady s tou vodou vůbec takhle mordil? Shit! To se mi to spáchlo torč. Kaj to sem? Já jsem byl někde v díře. Mám ještě štyrk tady je všude. Kde je ta torč? Já si torč. Má torč. Tak torč. Takže něco jsme našli, co jsme tam našli. Mě je celkem zajímá. Kde jsem? Oj! Ojojoj, tady jsem viděl, kde je. Jsem někde nahoře dělal redstone. Já nejsem zvyklý, jak v té vodě chodit rychle. A je musím zavřít, to se nedá s tou vodou. Ale za to. A bude klid, hahaha. Vyzerá se nad mocnými vodními proudy. No, díra. Jo, tady byl ten štěrk. Otravnej. Hezky jsem to skočil. Že prosvětlíme jeskyni, co tu je? Já to nejkal souřadnice, nejsou po... Ne, F5. F3. Tak. Nejsou potřeba souřadnice. Zlato a konec. No, co to bylo? Nech je tu kámiš. Máme
Čo to chci? Máme. Věcovika, v jakým biomu schválně? Mega Taiga. Tak jdem dál, pokračovat, kde je chodba tady. Já to nadělám. No už to není potřeba. A jako koukám, má láva, už to není. Díky vodě. Taká dobrý, taková pěkná malá jeskynka. Železo. Hodně železa. Tak jo, čili zase za momentík jsem. Tu. Ani jsem se nepohnul, odkopal jsem dva bloky a našel jsem redstone. Tady ten si vytěžíme. A zase za chvilku. Tak ne, pořád jsem byl u toho redstoneu. Odkopal jsem tenhle jeden blok, ale já nevím, jak to slyšíte. Slyšíte tu lávu? Někde přede mnou je. Železo. Někde přede mnou a trošku pode mnou. To je někde nějaký lávový jezero určitě. Mám ho. Tak se ukáž, co pak tu je. Já mám lávový jezero, nic víc. A to určitě to zase spáchlo. No, to se mi tady nelíbí, to je nebezpečný. To tma taky. Železo aspoň, no aspoň něco. Sice to jako není nic úplně závažného, ale i to se hodí. I to se spálí. To spíš přepálí. Tak jo, čili kde jsme to zase skončili? Tu, tu. OK. Čili zase za chvilku jsem tu. Našel jsem redstone. Shooter tam doma nechám, tě já nepotřebuji zůstavit. Zase jako tolik na těch shooterech nelpím. Čili tam klidně můžu zůstat. Ho, hodně redstone tady bylo. Tady bylo hodně redstone. No víc, tak přece jenom pro ně asi skočím. Stavíme si tu mostík. Skutky nahoru. Nesměl by nám v tom něco překážet a jdem dál. Pokračujem. Čili za chvilku jsem faktu. Železo. Za momentík jsem zase tady. Tak za první začíná hrát pěkná hudba. A druhý jsem měl zase asi 180 fps a za třetí slyším další lávu někde poblíž. To malinko zase zkusím zesílit. Nebo se mi to zdálo? Ne, tam slyším ji. A někdo mě píše na Skype moment. No nic, čili... Ano, vyřídím a zase za chvilku jsem tady. Odkopal jsem asi dva bloky, našel jsem zlato. A redstone. Jo, ten Skype jsem ještě nevyřídil. Tak teď. Čili za momentík jsem tu. A zároveň se taky mrknu, kolik mám nahráno, aby se to ještě tak dali třeba do dalšího dílu. Čili za chvilku jsem opravdu tady. Tak, našel jsem kou, tady jsem se rozhodoval naposledy. Našel jsem další uhlí, takže... A koukal jsem, máme nahráno kolem 28 minut. Asi 28 a půl. A je to už asi 25 videí. Co jsem teďka udělal, který budu muset se stříhat dohromady. Tak jo, a redstonek. Ta hudba furt hraje pěkná. Já tu hudbu v Minecraftu mám pokrát. Kámen, proč se ta hudba připomíná ty začátky, když jsem v této hře začínal kou. Výborně. Vidíš, tady to zase je. Pojď už na to uchlí. No, víc jsem se natěžil předtím za celou dobu, jak jsem teďka natěžil tu chvilku. Tak jo, čili zase za momentík jsem tu. Ještě torč. Tak jo, fakt za chvilku, jo, to jde víc tady. Tak další redstonek. Všechno? No, ten Skype ještě teda sám asi nerušit. No, prostě teďka bohužel nemám čas, natáčím. Nic nezajímá, ale prostě... Tato? Pojď na to. Kdo by si myslel tady tu hlášku Minecraft hack? Myslím, že to byl Minecraft hack, kdo tady to vymyslel.
No nic, tak zase za momentík jsem tady. Teď mám dokonce nějaký nižší FPS a 47 jenom. Další Iron. A jsem furt Megatize. No ale ta Megatize koukám celkem velká, jako tady tím stěrem vás. No ať mám vlastně, jsem, kolik jsem jenom šel. A Redstone. Kolik jsem, když jsem hledal Mesadla, když si pamatuju, když jsem šel přes Megatize, jak jsem šel dlouho. A jsem ještě dělal nějaký střihy. A ta Megatize má tady na tu šířku tady tím směrem dozadu, jako by asi tuším někde. Čeho, jo. Tak nevím, 700-800 bloků? To možná i tak, jako, si to tak představím. Tyjo, fakt, že jo, asi 700-800 bloků to má na šířku. Takže jako, nemám nic malýho. Tenhle svět je fakt nádherný. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tak další redstone jsem našel. Tady ještě někde. Hle. No, tak já tady ten blok vezmu taky. Já už mám zase plno, ne. Už mám zase plno. Já se střelím. Takže uděláme z tohohle redstone, to máme teďka celkem hodně už, to vyplatí aspoň trošku. No prosím, dva řádky zaplníme ze tří. To je půl staku. No. A prosím, pojďte, kolik jsme zase ušetřili místa. A to už mě nevíde. Hop, hop. Ale to mě ještě vyjde přesně na jeden. 43. Berem a pojďte, kolik máme zase místečka. Tak jo, čili zase za chvilku, jako vždy jsem tady. Mega Taiga Hills. Pěkný. Tak, tady jsem předtím udělal ten redstone, no neudělal, našel. A teďka... Cool. A slyším další lávu bubat. Láva, proč je to vždycky láva, proč to není voda? Podle mě bude někde poblíž, já si myslím, že tak do 20 bloků to asi bude. Málo jsem tam zaučil, málo jsem tam zaučil. Stoj, dobrý. Tu nic. A tu jsme už někdy byli? Kdy jsme tady byli? Počkejte, já si to nepamatuju. Co to je? To je možná takhle nějaká láva. O to fuck, je to zase sem. Je to sem? Ale tady jsem nechal redstone, takže ten vezmeme ještě. Ale je to sem, pane bože, já to tady vůbec nepamatuju. Když jsem tady byl. Jestli jsem to natáčel, nebo jestli jsem tady byl za kamerou. Upuštějdu? No, našli jsme další upuštějdu. Je, chudáček, umřel. Našli jsme opuštěný důl? A je... Prozkoumaný? Počkejte. Kurňa fix, jestli to není ten opuštěný důl, který jsme byli tenkrát úplně poprvý. Jo. Ty, to je on. A máme ještě chodba. To je ještě neprozkoumaná chodba. A to je ten opuštěný důvod, který jsme byli tenkrát úplně poprvé, jak to byl asi ten hodinu dlouhý díl. Pamatujete? Fajně mi to napište, jestli to pamatujete. Byl to ten když jsem byl poprvé v opuštěný dole. A to jsem tady někde pavouky, co se mi vůbec nelíbí. To je dobrý creeper. Opuštěný důl. Hustý. Jo, je to creeper. Vidíme? Vidíme, sakra. A nemůže sem. Jejejejej. Umři. Umři. Všim pavouky. Okamžitě, tady jsme to tenkrát ještě ani neprošli celý. A přitom jsme tady byli hodinu. A my jsme byli nahoře. Jsme nahoře. To mě velice zajímá, já nevím, jestli jsme tady už byli. Hej, mě vadí. Jo, tady jsme byli tady v té chodbě. Slyším pavouky, jo, se mi úplně nelíbí, jako. A bojím se, že to jsou ti cave pavouci. A nic jdem dál. Kde jsme? Na 18. Je celkem už nízko. Tady jsem to železo, co tady bylo.
Opuštěnej dům. Pojďme to bude tenkrát a... Ej, ale že by to byl fakt tam ten, jak jsme se tenkrát kopali. To je, jestli to je vážně on, tak to je hustý, že jsme ho našli. Já jsem se to vůbec nevybavil, tu lávu jsem ji viděl. A já ty dokole nechci, že to je zavírané místo. No, ještě tady je železo. Jdem pryč. Takhle to je hustý, že jsme našli, tyjo, to. Jsem fakt nečekal. No za to. To si pamatuju, že jsme ho začali mrtě zlata. Marně. Tu nic, nic, co tady? Z cestí, chodba. Posvětlíme. Chodba končí, výborně. Vidíme tam shooter. Pajem. Tak byl ten kou, ten veteran. A já to ani nechám. Tak, to je vážně hustý, jsme ho našli. Tady byl spawner, si pamatuje, to je na věcí prosvětlení, ale tady hodně pavučí. A tady jsme ještě nebyli, tady v tý. A sakra. Železo, bereme, všechno berem, všechno je moje. Nic tady nenecháme. Všechno berem, všechno přepálíme. Jo, tady jsme byli a tady jsme někdo do té chodby se asi nedostali už. Nevím, jestli jsme měli plný inventář už. My se to nevejde už do inventáře. A co mě je gunpowder? Počkat. Prosvětlíme to tady tu část teďka. Toto. Výborně, nic. Prosím, nic. Výborně. To se mi líbí, tady jsou ty chodby takhle krátky. Máte to rychle prosvětlený, proskoumaný a víte, že už tam nemusíte chodit. Konečně tam ani moc není a můžete to i rovnou vytěžit. Ale. Pak to je. Nic, nic. Odkopu ten štěrk, vezmeme koul. Koul se vždycky hodí. Na to přepalování. A mě už se zase nevejde do inventáře. A co mě je flint? To je zbytečný materiál. Já nevím, mám jít tamhle dolů. Tak, prozkoumáme to už. Už jsme tady. Pero, to je fakt dobře, že jsme tady to našli. To asi ještě řeknu hodněkrát, ale jsem pak nečekal. Já jsem na to úplně zapomněl, že tady je někde poblíž tady tou cestou ten důl. Pravděpodobně jsem se nepamatoval ty jeho souřadnice, že jsem tenkrát šel podle souřadnic, a už jsem si to vůbec nepamatoval, kde by jako měl být. Co teď? Dirt. Není vůbec potřeba. Já nevím, že vykal se ten Skype. Uf, před lávu. Přebrodíme to. A to byl vtip. Jeskyňa, jeskyňa. A my jsme ještě nebyli. No, moje torč. Železo. Bude tady takový průzkum jeskyní. Teda, to je mrtě dlouho, co jsme v tom dole byli. Já tuším, že jsme tady byli někdy na konci října. Je to možný? Kde? Vím, že to bylo v druhé půlce října někdy, jsme tady byli. Čili to úspěje možná ještě čtvrtě roku, ale nevím, jestli to teďka nechce počítat. Tak je konec května, takže to je říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen, duben, květen. 8 měsíců. V podstatě by se dalo říct, že to je 8 měsíců, že to už po mně určitě bude. Takže před 8 měsíci jsme tady byli, což už je více jak 3 čtvrtě roku. Ne! To nešlo spach. To nešlo vždy ta torč. No ne, ta torč, ta voda. A spachom je to ještě torč. Dorně je konec, čili tady ta chodba už je jaký prosvětlená. A já se můžu vrátit do branch mineu. A to už ani nic moc nenarazím.
úplně. No, ale bych jsem tam ještě nechal. Tak co místo něj? No, tam místo čeho dáme? Kou ještě moc nemám, tak OK, dáme to místo kou zatím. Hej, jsem to moc nezamlouval, ale... OK. A znovu s tím inventářem se mi už jít nechce. Pojď. Kurně, hop, hop, a další pár míst máme. Jdem pryč. Jdem pryč už. A ještě to železo jsem tady zapomněl vzít. No, nezapomněl, říkal jsem si, že se potom pro něj vrátím, ale... Co jsme se už pro něj nevrátili, tak už se ho vezme teďka. Chcem. Oh, zakrál se to. Čeká, teď jsme šli tady, jo, tady ten důl. Tady jsme šli nahoru. A já to teďka chci vzít tady tudy. Tudy a zkusíme se nějak dostat zpátky do Branchmine. Tak, tak. Uvidíme, kam se dostaneme. Nezám, nechce chodit. Tam je ještě chodba neprozkoumaná. Já, yeah, mě došly torčky už. Tak pojď další stak, že to nebudeme dělat tolik. Ale já mám uhlí na to. No, to je dobrý. Pojď. Dobrý. Jsme tu. Torč. Mám chodit tam dozadu, tam to vypadá, že nic není. A tady to vypadá, že toho ještě hodně. No nic, za prosku mám opuštěný důl a já se potom vrátím už. Už toho bude nahranýho víc než dost. A jak vám schválně někdo napište, jestli si pamatujete, jak jsme v něm byli poprvé tenkrát tady, když jsme tady byli. Jak jsem to hledal pomocí toho X-ray, já si to moc dobře pamatuju. Tak, šlo to. To je panečko rychlost. Každý jsem zase nabral miliardu štěrku, který vůbec potřebovat nebudu. Hej, to bude hodně hluboko. Dia! Krásný zakončení chodby. Já se dojím. Jaký jsme tady vejšce? O, 7. Jednou na našeho opuštěji jdu, kde byl i bedrock. Občas vidět. Olivia? 12. Neměl jsem u sebe žádný, takže 12 diamantů jsme zase získali. Paráda. Asi za 4 nebo z 5 kostek. Což je dobrý. Což je hodně dobrý. A železo, berem. Já nevím, mám jít tam dozadu za tu lávu. Ale tady je za to, protože si určitě jdu. Jak tady nechám, ještě možná tady to železo, OK. Pojď. Hodně. Proč se to kope takhle dlouho? To je blbost. Ach, pojď, a tady nic není. Výborně. A už se došlo. Tak si něco rozložíme, třeba AK2. Ojojoj, a tady jsme někde začínali, tady měl by někde Branchmine. Pokud se nepletu. Což se asi pletu. O, to je vlastně tady ta chodba. No tady ta... Je to vlastně, či nevím. Nechce se mi tam chodit. No ale se, to pak to tu je. A nic? No tak aspoň tohle, co to bereme. Hop. Zase slyším někde bulat mávu, to asi bude tady to velký.
co tady teče. Tak pojď. A už se fakt vrátím, už to bude zas víc než dost. Máme to. Sem. Je výhoda, že... Je! Fuh, já jsem vůbec neslyšel. Až jsi začal slyšet. Šmejt malej. Zelený, hnusnej. Tady si to poleju. Ale jako je mostík tady. To mi celně skočí do toho, výborně. Ale tady jsme šli výborně, tady vidíme někde začátek Bridge Main. A vrátíme se zpátky už. Jo, tady jsme se vykopali, OK. Já říkám, no mě fakt nenapadlo, že ten důl najdu. Já jsem totiž na něj úplně zapomněl. I jsem zapomněl, že jsme tady takhle nějak provizali ty jeskyně. A my jsme zapomněli, že by někde tady tím směrem, ale že bychom ho přímo takhle našli. To mě fakt nenapadlo. Co vyhodíme, už nemáme co vyhazovat. Co vyhodíme? Diamanty. Ne, co vyhodíme? Až nemá fakt co vyhazovat. Nejvyšší čas se fakt vrátit. Naděláme si další boky. Až už to máme. Tohle berem, to se mi bude hodit ještě. Někdy možná. A vracíme se zpátky. Tak jo. To bylo hodně dlouhý. Čili... Počkejte, já se schválně mrknu, kolik jsme vykopali dneska boku. Co chci mrknout, kolik je tady to zetko? Ty vyhodil. Takže jsme se dostali až někam třeba sem, čili to je 916 a já doběhnu domů nebo tam do té základní spodní místnosti a budu zpátky, čili za chvilku jsem zase tady. Tak jsem zpátky, tam to bylo 916, tady to je 237, takže to je, počkejte, kalkulačku, to je, něco přes 600, takže to je 916. Minus 237 je 679 bloků. Krát 2, počkejte, jsem si ještě možná mohl. 679 krát 2. 1358 bloků. 1358 bloků jsme vykopali jenom kamene. Nepočítám různý ty orečka a ten matroš. Jenom kamene tady v té chodbě jsme vykopali prostě 13 bloků, což je hrozně velký. Třeba si jednu ty souřadnice, ty už potřebovat nebudu. Skočíme se nahoru a dojím se. Skočíme se nahoru, klidit inventář. Prostě máme plno. Přepálit, tam to už by možná mohlo být přepálený, i když nevím, to jsme možná teďka by... Teďka to bylo nenačtený, čili možná se teďka ještě bude přepalovat. A je noc. Když jsem tady byl předtím, tak byla taky noc. Tak pojď. Ne. Pojď sakraš, otevři to. Kráčili. Klidíme. Krafťák. Teď jdem sem, tady se nic najde vlastně, čili tak, tak. Tu jsou nějaký redstone bloky, už jich mám taky hodně. 12 dia, všech hodně. Takže co ještě jsem? Kou, nějaký kouboky, ježiši maria. Co s tím budu dělat? Hop, hop. Zbytek se, jo ještě tady. A zbytek jde na přepálení, počkat. Já mám štěrk, na co mám 40 štěrku. Co tam mohu klidně vyhodit. Péno. A zbytek jde na přepálení. Máme tady nějakých
přes půl staku zlata, železo skoro dva staky bez jednoho. Rybu počítá dva staky. Kde je měsíc? Půlce teprve. Tak. Tak. Jo, ještě se to nepřepálilo. Skladáme hezky tohleto. Jo, se teďka chystá to železo. Tady akorát to za to vypálený. Proč to nepálí? Ježíš, on se nám dostal štěrk. Co tady to? Tady se taky dostal štěrk, já jsem omylem hodil asi štěrk. Proto se to nepálilo. OMG, to byl zase fail. Ale ještě jsem na to přišel. Tady železo jde hezky pěkně do toho. Tady bude plný stack. Což je teď, kolik tady bylo? 3. Berou se ještě šutry. Tady do toho. Kde to zase nepálí? Pálí. Teď se tady taky dostane plný stack. Sám hodil štěrk, ani nevím proč. No, prosím. Tady to všechno je teďka v zásobě. Tady to spojíme dohromady. OK. On se z toho bude brát nějak postupně vždycky. Uvidíme těch... Jak se mi tam mohl dostat štěrk prostě. Možná by to bylo vypálený už. Kdyby tam nebyl ten štěrk. Jsi říkal kurňa fix. Počkej, to nepálíš, to je přitom tam. On tam byl štěrk, protože se to nechtěl pálit. No nic, je inventář uklizený, já to pro dnešek už ukončím, už to je hodně. Jo, je to dřevo. No i když, teoreticky dřevo si nechám na další díl. Takže možná budu točit hnedka potom o tom. Nebo se tady to nejdřív z renderu, kdy tam je. Uvidím. Psi. Můj nás vlastně ten žebřík po stranách třeba torčkama. Ale proč tady to nesvítí? Můžete mi říct, proč to nesvítí, když je noc? No to už nestihnu. A jako mě, proč to nesvítí, když je noc? Když tam je noc, mělo by to tam svítit, ale třeba když se teďka něco spawnulo, že jo? Kurňa, proč to nesvítí? Já jsem si myslel, jak to mám pěkně promýšlený. Ne, nahoru. Tak tam doběhneme. Jo lidi, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, rád si vaše recenze na to přečtu a já se s váma pro dnešek koučím, právě spadnu další golem, je to jako v minulý díle, tak když jsme se učili, tak tam propadnu právě golem, čili já se s váma pro dnešek koučím a zase někdy, ahoj, a ještě se chci mrknout, jak tam zaučí pěkně. Pojď, pojď, já to můžu ukončit, já to můžu vypnout. Tak, takže zase někdy čus, jak by řekl Zekir.